vítám vás v Sobotovicích, obci vzdálené pouze pár kroků od Rajhradu a Židlochovic. Navíc pouhých 15 minut od jižní části Brna. Společně se půjdeme podívat na stavební parcelu, určenou pro výstavbu rodinného domu. Momentálně jsme na Tiché slepé ulici, tady na pozemku, který má přes 700 metrů čtverečních. Zde můžete postavit váš dům. Připojit se můžete na všechny sítě, které vedou zde při silnici. Pozemek můžeme rozdělit do dvou částí. Přední postavíte dům, kterým jasně vymezíte veřejný prostor od vašeho soukromí. V zadní části je svah, na kterém můžeme udělat terasovité zahrady, ze které budete mít lepší výhled po blízkém okolí. Největší výhodou tady je, že takřka okamžitě můžete stavět. K dispozici máme všechny projekty a většinu povolení. Jediné, co stačí doladit, tak je vymyslet opěrnou zeď a hned potom můžete stavět váš dům. V obci najdete to nejdůležitější. Hospodu, smíšené zboží, mateřskou školku nebo sokolovnu, kde se provádí spousta kulturních akcí. Pokud hledáte bydlení na vesnici, kousek od Brna a tento pozemek vás zaujal, zavolejte mi. No a do té doby se mějte krásně a brzy na viděnou. No, za mě je to tady úplně super. Jsme se tady na chvíli zastavili, pozdravili sousedy a dostali jsme hned několik okurek.